Krásný večer, milí diváci a přátelé záhad všeho druhu. Jedeme třetí týden podpory našeho kanálu. Je na místě poděkovat všem, kteří nás podpořili koupí časopisu Záhady života na stánku a připomenout, že právě teď vyšlo nové květnové číslo a i ono si zaslouží vaši pozornost. Takže pokud například chcete znát 50 vědeckých argumentů, že život po smrti existuje, nebo se dozvědět, co dělat, když máte doma entitu, stačí si pro náš jedinečný časopis dojít. Nejen, že se dozvíte mnoho informací ze světa paranormálních jevů a záhadné historie, ale pomůžete tím i svému kanálu Záhady života TV v jeho další existenci. A než se pustíme do dalšího nelehkého tématu, speciální poděkování za přímou finanční podporu patří Tereze Susové, která nám poslala 500 korun. Děkujeme mockrát. Pokud nás chcete podpořit i vy, zde je možnost. Děkujeme vám. A teď se pojďme společně pustit na tenký led. Čím jen začít? Svět jako by se zbláznil. Všechno, co bylo ještě před pár lety považováno za normální, se začalo měnit. Lidská mentalita, možnost sebevyjádření i možnost kritického myšlení. Jakoby se v naší realitě začaly zhmotňovat a plnit ty nejhorší vize budoucnosti z děsivých románů. Je tu totiž minimálně jeden člověk, který byl novodobým prorokem temných let budoucích. Jakoby tušil, že se světem něco děje, že všechno v pozadí má svůj důvod a elity celého světa mají s námi všemi nějaký záměr. Jeho jméno bylo George Orwell a jeho román, který popisuje dnešní dobu, nese název 1984. Je až s podivem, jak moc se blíží naší dnešní realitě. Asi si říkáte, jak to souvisí s dnešním tématem videa. Jen chvilku vydržte. Osvětlíme vám to. Už ve starších videích jsme mluvili o děsivé vizi, která prosakovala po léta na povrch. Říká se jí nový světový řád a stala se pojmem, kterému se každý podle dnešních měřítek racionálně uvažující člověk vysmívá. Je to ale opravdu k smíchu? Tento pojem v sobě skrývá cosi, co není až tak veselé a rozhodně nejde pouze o slovní spojení, které měl jistého času v oblibě i George Bush starší. Tak tedy, nový světový řád. Mluví se o něm už dlouho a téměř nikdo tomu pojmenování nevěnoval pozornost. Proč bychom ale měli být ostražití? Už kdysi dávno jsme i my poukázali na touhu elit vlastnit finanční trh takřka 100%, mít v hrsti nadvládu nad světem a upozorňovali na prorůstání této myšlenky přes světové korporace až do nynější politiky. To nejhorší, co se ale k novému světovému řádu váže, je myšlenka, že by budoucí světová vláda po jeho nastolení chtěla držet světovou populaci pod 1 miliardou. Mnozí lidé se tomuto výroku smáli a smějí. Jenže se našly i takové vysoce postavené osoby, které tuto myšlenku ku podivu obhajují a jsou toho názoru, že by taková regulace pro naši společnost a svět byla v podstatě úleva. Jistě, představa světa, kde je všeho dostatek, je sice hezká, leč děsivá. Zvlášť když víme, že je nás téměř 8 miliard. To, co vlastně tito lidé obhajovali a dokonce i opatrně propagovali, když se alespoň trochu zamyslíme, je jakési obhajitelné zmizení nebo vypaření 7 miliard lidí. A ten stále posměšně vnímaný řád má i řešení. Pomalu, systematicky. A za podpory strachu, krize, nenávisti, zlehka zúžovat řady.
Tajemný žulový monument ve státě Georgia ve Spojených státech amerických už 35 let budí v americké veřejnosti rozpaky a znepokojení. Nikdo dodnes neví, kdo jej nechal postavit a jaký je pravý účel této záhadné stavby. To dává prostor mnoha konspiračním teoriím a zavdává i příčinu k vandalským útokům. Georgijské poradní kameny, přezdívané též americké Stonehenge, se nacházejí na nejvyšším kopci v regionu Elbert County, zhruba 14 km od města Albertonu. Asi 6,1 metru vysoký monument, tvořený 6 žulovými deskami o celkové hmotnosti 110 tun, má být jakýmsi rádcem pro věk rozumu. Na 4 deskách, které obklopují prostřední monolit, je vytesáno 10 přikázání v 8 různých nejpoužívanějších jazycích světa. V angličtině, španělštině, svahilštině, hinštině, hebrejštině, arabštině, čínštině a ruštině. Každá z 8 stěn tak obsahuje text v jiném jazyce. Kameny slouží i jako astronomický kalendář, neboť každý den v poledne sluneční paprsky procházejí úzkým otvorem stavby a ozařují příslušný den v roce. Na vrcholu monumentu jsou rovněž zaznamenány 4 nejstarobylejší lidské jazyky. Klínovým písmem psaná babylonština, starořečtina, sanskrt a staroegyptské hieroglyfy. Největší tajemství ale obestírá investora stavby. Toho se totiž až do dnešní doby nepodařilo vypátrat. Na jednom z kamenů stojí jen napsáno sponzoři. Malá skupina lidí, kteří usilují o věk rozumu. Muž, který si stavbu monumentu v červnu roku 1979 objednal v Albertonské společnosti pro zpracování žuly, vystupoval pod pseudonymem R.C. Christian. Uvedl, že zastupuje skupinu, která chce lidstvu nabídnout cestu humanity a do kamene nechat vytesat důležité poselství. Tento muž měl také k dispozici neomezené finanční prostředky a jeho jedinou podmínkou bylo, že všichni stavebníci musí podepsat dohodu o mlčenlivosti a nikdy nesmí na veřejnost uniknout žádné informace týkající se investora, zadání a stavební dokumentace. Posledním žijícím mužem, který se s tamním R.C. Christianem setkal osobně, je 80-letý Wyatt Martin, který na jeho adresu pro časopis Discover Magazine řekl: kdybych jeho jméno prozradil, přiložili by mi pušku k hlavě a odpráskli by mě. A jaké že poselství na kamenech stojí? Čtěte pozorně. Kolébkou této depopulační konspirační teorie a jejího počátku měla být údajně Francie a její neslavný hladký pakt z konce 18. století. Během tohoto období způsobila kombinace nepříznivého počasí a poměrně špatných způsobů hospodaření výrazný nedostatek potravin v mnoha regionech Francie, což vedlo ke zvyšování cen potravin a dalších komodit. Kvůli této nešťastné události mnoho středních a nižších tříd, zejména rolníků, věřilo, že aristokracie nebo nějaká jiná skupina tajně řídí cenu obilí, aby ovládla jejich rostoucí populaci. Paranoia vedla k válce o mouku, což je společný termín pro sérii nepokojů a povstání, které vypukly v postižených oblastech. Mimochodem, tato atmosféra strachu a nedůvěry zřejmě přispěla k zahájení francouzské revoluce. Projekt lidského genomu má sice nespočetné výhody, které by přinesl lidské rase, jenomže takový masivní a dobře financovaný program není bez otazníků. Jedním z nich je teorie spiknutí, která říká, že projekt není ve skutečnosti ničím jiným než lepší metodou vyhubení lidí, kteří se považují za méně cenné a nevhodné pro tuto planetu. Podle tohoto spiknutí je konečným cílem projektu identifikace a odstranění špatných genů na celém světě. Pokud jde o identitu spiklenců, tak nejčastěji zmiňovanými podezřelými jsou CIA
armáda ilumináti, vnitřní utajený kruh zednářů, nebo dokonce i vrcholová, a tím myslíme opravdu vrcholová politika na světové úrovni. Ano, alespoň to tvrdí konspirační teoretici, kteří se hlásí k myšlence postupného zániku bílé rasy. Tento scénář zahrnuje další vymírání bělochů různými způsoby. Před zjevnými operacemi, jakými jsou otevřené válečné konflikty, jsou prý preferovány i jiné zákeřné prostředky. Patří sem plánování rodiny skrze omezovací prostředky státem, smíšená manželství a podpora přílivu zahraničních přistěhovalců. Není divu, že ti, kdo mají tento názor, patří většinou k bělochům a obávají se, že asimilace nakonec povede ke konci bílé rasy jako zřetelné a homogenní skupiny. Proto tyto stejné skupiny obvinují Židy ze spiknutí s černošskými lidmi a jinými rasami k vyloučení bílé rasy. Myslíte, že jde v tomto případě opravdu nebo lež a záměrně vypuštěnou kachnu? Toto ale není zdaleka všechno. Mnozí badatelé po celém světě se domnívají, že záměr elit, jak omezit lidskou populaci, spočívá v budoucnosti. Ta se má odvíjet v rok od roku horších scénářích pro život. Jde například o dražší bydlení, potraviny, energie, různé vyvolávání konfliktů a nevšedních hrůz, omezení, izolace a selekce. V neposlední řadě pak v nastolení toho, co se smí a nesmí říkat, psát a myslet si. To pak jednoho otráví v touze rozmnožovat se. Další fází, před kterou teoretici po celém světě varují, má být rozsáhlá mechanizace v takové míře, aby lidskou práci nahradili počítače a roboti. A tím se tak vyrušila a odstřihla střední třída. Zůstane jen pán a otrok. Badatelé ještě varují před možností rozsáhlého ideologického konfliktu, který podle nich bude mít za následek další selekci. Smutnou pravdou je, že k depopulaci už delší dobu vlastně dochází. Je způsobena vlivem moderního světa, uspěchanou dobou a tlakem ze všech stran. Populace celkově totiž stárne. Roste počet neplodných lidí a počet nově narozených dětí celosvětově klesá. Takže ano, k pomalé depopulaci dochází prostřednictvím porodnosti. To jestli za to může skupina elity světa, nebo rychlá modernizace a uspěchaný život pod nátlakem dnešní doby, je věc jiná. Můžeme jen spekulovat, kdo může za to, že dnešní lidstvo zkrátka nemá podmínky pro to, aby mělo početnou rodinu. Jedno je ale jisté. Svět už není, co býval. A rozhodně to vypadá, že už ani nebude. A co vy? Myslíte si, že možná kdesi ve vysokých kruzích takzvaných elit vznikají plány na to, aby nás bylo méně? Nebo jsou tohle všechno jen konspirační teorie, které nemají žádné pravdivé jádro? Napište nám to do komentářů. Moc se totiž těšíme na diskuzi. Děkujeme za vaši podporu. A teď se budeme zase loučit. A do příštího videa se mějte jen a jen krásně a děkujeme, že jste s námi.